vypadá to jako Mega 23. Zvedeme se na 20 000 stop, dobrá. Dávejte pozor, američtí narušitelé, narušili jste naši vzdušnou oblast. Tady je plukovník Ten Master, jsme na obyčejném letu. Pozor, oni na nás cílí, plukovníku. Cílejte, že budete mít dobře zaměřené. Dva migy na 4 hodinách. Otáčím se. Vypadá to dobře pro nás, plukovníku. Pozor, dávejte bacha na toho banditu na 2 hodinách.